Co měl na sobě? Černé džíny, světlou plumovanou košili a pak jsem doma ještě nenašla tmavě modrou mikinu s kapucí a černé tenisky. O sebevraždě někdy hovořil? Se mnou, ano, se mnou o tom mluvil. Co tady má vlastně za život? No tady nás máme vrátit. Hned teď zaplatíš. Kde máš prachy? Jsem postižený. No a co jako?